To byl takový popis klasického schizofrenického pacienta. Děkuji. Čili teď přemýšlím, jak to jako udělat, abych tu diagnózu nějakým způsobem ze sebe smila, ale ono se mi to nepovede. A já rovnou začnu tím, že o sobě vlastně vůbec neumím mluvit, umím moderovat zprávy, vžít se do role a tak dále a neumím mluvit o sobě. A už vůbec ne, když se mě nikdo na nic neptá, což vy se asi ptát nebudete, takže je to na mě, abych vám tady něco sdělovala s tím, že vlastní cestou je téma, kterého jsme se tu my řečnice měli chopit, abychom vám řekli něco inspirativního, což mě v těch 25 letech připadá jako trošku nemožný úkol, protože já ještě nemám názor na život a na to, jak se má žít a vlastně trošku doufám, že ho nikdy ucelený, ustálený mít nebudu, protože lidi, co v tomhle mají úplně jasno, mi připadají obecně nebezpečný. Nicméně, když se řekne vlastní cestou, tak první, co mě napadlo, je, že asi jde o to vypořádat se s něčím, čemu se dá říkat dilema, mezi tím někomu vyhovět, například rodičům, pod jejich tlakem člověk víceméně vždycky je, což já v těch svých 25 mám jako ještě poměrně nedávnou čerstvou zkušenost a vlastně stále trvající. A na druhé straně mezi nějakým svobodným, nezávislým rozhodnutím, ke kterému člověk ale stejně spěje, ovlivněn mnoha faktory. Tak jak už bylo řečeno, já v tuhle chvíli moderuju televizní noviny na Nově a hrála jsem v 7 filmech a hraju titulní roli v muzikálu Lucie. Teď mi úplně blbý vám to takhle říkat, protože mi to přijde strašně neskromný, takže se vracím k tomu, že vlastně o sobě neumím mluvit, ale říkám to proto, že je to asi trošku, vyznívá to možná paradoxně s tím životopisem, kdy jsem žila ve 4 zemích, z toho ve 2 v Paříži a v Berlíně. Jsem vystudovala 2 vysoké školy v takzvaně seriózním oboru, kterým je politologie, evropské záležitosti a mezinárodní vztahy. A tuhletu životní etapu já bych označila právě za to období toho silného vlivu těch rodičů a té výchovy na sobě a té touhy potom udělat jim radost. A to, že v tuhletu chvíli působím v tom show businessu, je takový moje, řekla bych, poměrně odvážné rozhodnutí vrátit se k nějakým snům s dětstvím, ačkoliv to mnoho lidí úplně nechápe. Mí rodiče mě vychovali způsobem buď svá, ale opatrná, což se trošku vylučuje podle mě. Zároveň mi vždycky podprahově naznačovali, že mít diplom z vysoké školy je dobrá věc, což je pravda. A to z toho důvodu, že kdybych ten diplom z těch seriózních věcí neměla, tak bych se pravděpodobně nikdy nepokusila ani o herectví, ani o hudbu, ani o moderování, protože moje sebevědomí by bylo úplně jinde, než je ve chvíli, kdy vím, že při nejhorším si můžu jít dělat někam normální takzvané zaměstnání do kanceláře. A zároveň mě ale ty rodiče vždycky povzbuzovali takovými vzkazy typu musíš se překonat, nesmíš být srab, musíš být osobnost, jinak moc nemá smysl existovat, pakliže jdeš s většinou, tak jsi tam taky nemusel být. Takže to byl takový jako pro mě inspirativní message, ale zároveň jsem vždycky počítala s tím, že se musím chovat zodpovědně, a to i v pubertě, kdy většinou si lidi troufnou nějakým způsobem riskovat, experimentovat, utíkat a tak. A v tomhle tom smyslu já jsem vždycky byla velmi emotivně závislá na svých rodičích a na tom, že jim nechci dělat starosti, takže jsem nikdy nic moc exceterenního neprovedla. Ve svých 13 letech jsem jednou kouřila se svým bratrancem. Pak jsem snědla asi 4 jídla, abych to jako vymazala tu pachovou stopu, pak jsem si vyčistila zuby, usnula jsem při filmu na gauči a když mě tatínek převezl nebo přenesl z toho gauče na postel, tak jsem o tom nevěděla. Když jsem se ráno zbudila, tak jsem přišla do kuchyně a tam kouřil tatínek můj prý už 6. cigaretu ten den, ačkoliv už 30 let je nekuřákem, a zeptal se mě, jestli vyrazíme na Hlavák si dát heroin. Takže takhle vypadá moje výchova, řekla bych, absolutně nevyděračsky. Měla jsem opravdu volbu být jako pankáč nebo ne. Ne, prostě myslím si, že citový vydírání je opravdu velice, velice úspěšná metoda, pokud se mají děti a rodiče vzájemně rádi. Tak
Takže jsem odmaturovala tady na francouzském liceu v Praze, odjela jsem do Francie vystudovat tu první vysokou školu. Absolvovala jsem stáž v Evropském parlamentu u jednoho českého europoslance ve francouzském deníku Libération, pak Mladý frontě Dnes, a pak jsem pracovala jako asistentka českého mluvčího premiéra při českém předsednictví v Radě EU. Všechno to bylo moc zábavné, věkový průměr se v těchto kruzích pohyboval někde kolem 40-50 let. Většina lidí neměla velký smysl pro humor a já jsem tím trošku trpěla. Ještě bych dodala, že v té Francii jsem studovala z toho důvodu, že jelikož jsem si právě netroufla na tu hudbu nebo na to herectví, protože můj tatínek je hudební producent, bývalý disc-jockey a zná všechny ty zákulisní negativa tohoto prostředí, tak mě velice účinně naočkoval proti tomu. A z toho důvodu jsem se rozhodla, že teda budu ten seriózní intelektuální typ, ten diplomat nebo ten politik. Ale moje maminka je vlastně mluvčí studentského hnutí kolem sametové revoluce, moje teta je Kateřina Žak, takže představa, že bych se třeba nějaký politický kariéry dopouštila tady, mi připadala jako taková odsuzující v tom, že vysvětlovat někomu, že nejsem protekční spratek, je prostě nereálný, nevěrohodný, nemožný. Takže to je ten důvod, proč jsem odjela po maturitě do Francie. A ten důvod, proč jsem teď tady, je, že jsem potkala před necelými 6 lety, myslím, svoji životní lásku Jordana, který na rozdíl ode mě si... Ne, to by vlastně byla lež, že si vždycky dělal, co chtěl, ale... Tím, že má dyslexii, dysgrafii a další různé vady jakoby akademického rázu, tak nepřipadalo v úvahu, že by studoval třeba politologii. Takže ten se s tím tak jako smířil, že bude ten umělec, šel na DAMU a když potkal mě, tak mi vysvětlil, že ač tyhle ty vady nemám, tak bych se mohla vykašlat na ty seriózní věci, protože mě baví ty neseriózní. A tak jsem dostala nový impuls a vrátila jsem se k těm takzvaně snům z dětství. Začala jsem pracovat na tom, abych pořád nedělala jenom radost tatínkovi a tak dále. A teď ta dobrá zpráva je, že od té doby, co mám radost já z toho, co dělám, tak mám, myslím, i větší radost ten tatínek i ta maminka. Všichni to tak jako přijali. Já se tomu docela divím, ale přijali to veselé, protože vidí, že jsem takzvaně šťastná, čímž jsem splnila to úplně základní zadání, který mi dali. To je hrozně hezký, že se smějete. Musím říct, že tohle je pro mě úplně nová disciplína. Nikdy jsem k takovému auditoriu nepromlouvala. Trochu se vás bojím, hlavně vás nevidím. A tak